mnohé dětské hry, které hrajeme různě, nebo jsme hráli různě v lese nebo na loukách, tak dost často obsahovaly vždycky nějaký třeba domeček, kde se člověk mohl schovat. Probíhal nepřátelským územím, tam ho druzí mohli chytit, mohli po něm pálit šiškami, ale když potom konečně zaběhl do domečku, tak byl v bezpečí. Možná podobně to mohli chápat učedníci situaci, která se jim stala v dnešním evangeliu. Oni jsou vlastně uzavřeni ve svém domečku, v nepřátelském prostředí. Konečně mají chviličku klidu, protože závora zapadla a dveře jsou uzavřeny. A ten zlý svět, který je ohrožuje, zůstal venku. A teď se najednou u nich v tom bezpečí jejich ukrytu objeví Ježíš. Možná měl také strach. A teď konečně se tedy vymanil s rukou nepřátel a je v té jejich pevnosti. A možná je tedy na nich, aby ho začali bránit. Aby ho také uzavřeli do toho svého prostředí, ve kterém se ukrývají. Ježíš ale na tuto jejich hru strachu nepřistupuje. Naopak, snaží se jejich srdce proměnit takovým způsobem, že je to otvírá k tomu, aby mohli jít do celého toho nepřátelského území, aby ho pomalu přestali vidět jako nepřátelské, ale naopak, aby v něm uviděli místo, kam mají hlásat Ježíšovo slovo. Ježíšovo slovo o zmrtvých vstání. Vždycky musíme myslet na to, že ty evangelia vznikají nějaký rok po Ježíšově smrti a tak nám také odráží krásně to, co se v těch komunitách dělo už těch několik desítek let jejich existence. A když tam je tedy o tomto fenoménu uzavřenosti, možná to platilo také o té církvi tehda a možná to můžeme najít krásně i ve světě, ve kterém žijeme teď. Možná také máme pocit, že tato bohoslužba, naše církev, je takový domeček, kde se můžeme na chviličku uchránit od toho hrozného světa, ve kterém musíme normálně žít. A možná máme tendenci také Ježíše spoutat, držet ho, bránit ho, aby ho náhodou ten hříšný svět znovu nepošpinil, neukřižoval. Ale Ježíš na toto skutečně nepřistupuje. On chce zevnitř proměnit naše srdce, abychom přestali rozlišovat to naše jako přátelské a to venku jako nepřátelské. Chce nás poslat zase jako své učedníky do celého světa, abychom do těch různých míst, kde bydlíme, kde studujeme, kde pracujeme, znovu vnášeli to zvláštní světlo zmrtvých vstalého. Ale k tomu musíme mít hluboký prožitek pokoje a toho, že Ježíš je s námi. On jim to nedává jako podnikatel, který zakládá novou firmu a teďka dává ty učedníky, posílá je s nějakým pracovním úkolem, běžte do celého světa, ne. On proměňuje jejich srdce, zbavuje strachu, zevnitř na nás působí. Jenom když prožiji hluboké setkání s Ježíšem, který se objeví u mě, v hloubce mého srdce. Jenom pokud vnímáme Ježíše, ne že k nám teď přichází nějak zvenku, ale je uprostřed nás, tak tohle nám může dát pokoj, který nás vyvádí, který otvírá církev, abychom dokázali vnášet světlo do světa, anebo ho tam spíš objevovat, objevovat Ježíše v těch Galilejích dnešních dní. Druhá poznámka. Co jsme časem udělali ze svátosti smíření, ze zpovědi? Jak vnímáme tady tu svátost? Myslím si, že dost často ji moc nemáme rádi. Možná také proto, že jsme z ní udělali takovou přípravu.
Chceš jít ke svatému přijímání? Tak se běž vyspovídat. Chceš přijmout svátost nemocných? Běž se vyspovídat. Už si dlouho nebyl u zpovědi, asi by si neměl jít ke svátosti Eucharistie. Nevím, jestli je to správně, když se podíváme na ten dnešní úryvek. Kdy Pán Ježíš ustanovil tuto svátost smíření? Při nějakém zázraku nebo při nějaké řeči? Ne. V první moment, kdy se setkává se svými učedníky po svých Velikonocích. Vžijme se do toho. Oni ho viděli naposledy ve čtvrtek večer, někde v Getsemanské zahradě. Pátek, možná trochu slyšeli, co se s Ježíšem děje. V sobotu neděje se vůbec nic. V neděli ráno první zprávy o prázdném hrobu. Teď se setkají v neděli večer, třetího dne po Ježíšově umučení, a najednou se Ježíš objevuje uprostřed nich. Jak jim to vysvětlí? Jak vysvětlí, co teďka dělal o Velikonocích? Co se vlastně stalo? Proč se to muselo stát? A nebude se na ně zlobit, když ho v tom nechali, když ho vlastně zradili, opustili? Jaké bude Ježíšovo vysvětlení toho všeho? Je to poprvé, co se s nimi vidí po svém zmrtvýchvstání a umučení. A právě v tento okamžik Ježíš řekne: chci vám přinášet pokoj. Jako Otec poslal mě, tak já posílám vás. Běžte prosím do celého světa a odpouštějte hříchy. Zpověď je hluboká velikonoční svátost. Svátost, kdy otvírám svoje srdce a nechám Ježíše, aby ty mé rány, které mu dávám, aby je naplňoval světlem. Na konci zpovědi se nade mnou kněz modlí velkou prosbu, aby můj život naplnil pokoj. Přesně to, co Ježíš říká ve večeřadle. A tak zpověď skutečně není svátostí nějaké přípravy na něco. Nebo nějakého seznamu hříchů, za které se stydím, protože to musím před někým říkat. Zpověď je veliká svátost toho, kdy otvírám svůj život. Všechno to, co tam je nějak složité, ty rány mého života, tam, kde mi uniká krev, to znamená radost, štěstí, síla, čas mého života. A prosím, ne, aby se to vymazalo, aby jsem to zapomněl, že jsem něco takového udělal, ne. Ale já nejenom v těch ranách, které mi působí bolest, výčitky, tak najednou vidím světlo, přijetí. A mohu se zaradovat, paradoxně. Zpovědě svátost radosti. S velikonočním tajemstvím se mohu úžasným způsobem, jedinečným způsobem setkat právě ve zpovědi. Tam se o tom něco nedozvím, tam to prožiju. Třetí poznámka, ta už se bude týkat Tomáše. U Tomáše je takové krásné napětí mezi tím, co prožívá jako jednotlivec a tím, co má prožívat nebo může prožívat ve skupině, ve společenství. Pane Ježíš k němu má velmi osobní vztah, už to pro nás může být hezké a důležité. Když mu říká, když přijde potom do večeřadla, tak se mu věnuje velmi osobně. Není to tak, že po 5 minutách si všimne, je Tomáš, ty jsi tady taky? To ne. Přesně navazuje na to, kde Tomáš je. Tohle je krásný obraz Božího vztahu k nám. Bůh se ke mně vztahuje přesně na míru, oslovuje mě, Tomáši. Přesně tak, jak já potřebuji v té situaci, kde teď jsem. Na druhou stranu ale všechno toto začíná, protože Tomáš nebyl s nimi. Byl někde sám. Ano, víra je hluboký prožitek mé osobní bytosti a Boha. Ale na druhou stranu nikdy si to nemohu zařídit sám. Mnohé věci mohu prožít skutečně jenom ve společenství. A společenství tady neznamená, že je nám tu dobře, protože jsme všichni stejní a myslíme si to též. Učedníci museli nesmírně do sebe narážet, protože to byli velmi pestrobarevní lidé. Jaké poznámky si asi Tomáš musel vyslechnout, že nebyl s nimi.
pak mu svědčí, viděli jsme Pána, on tomu nedbá. Nevěří jim. To není žádná idylka. Podobně i v našich farnostech, v našich společenstvích, v naší církvi. Tady nemusí být takový ten hrobový klid. Ale zároveň nikdy nemůžu sklouznout k tomu, že si to udělám sám. Ani v ohledu víry si nestačím sám. Mnohé věci mohu skutečně prožít jenom ve společenství. Všimněme si, že Pán Ježíš si ho nenajde někde stranou Tomáše a nevyříká si to s ním. Počká, až zase Tomáš přijde do toho společenství. Oslovuje ho uprostřed společenství. A tak samozřejmě, když se takhle setkáme v neděli na bohoslužbě a vidíme, že někdo čte moc rychle, někdo moc pomalu, že ten člověk je takový a makový, to nejsou maličkosti. Mně to může vadit. Církev může být pestrobarevná. Církev může být otevřená pro voliče různých politických stran, názorů. Nás to něco stojí, abychom byli spolu. A to pokušení být tomášovsky mimo, udělat si ty věci zbožně sám, Ježíš vlastně odmítá. Vtáhne nás zase zpátky, zve nás. Možná, že teď jsme v takovém čase, kdy se zase učíme víc žít spolu. Ano, buďme, prosím, hluboce tomášovsky oslovení, ale zároveň buďme lidmi, kteří míří do společenství. Vnáší tam to své a zároveň přijímají věci, které jsou zase od těch druhých. Čtvrtý bod, už jenom stručně, omlouvám se, jsou dneska čtyři, nedokázal jsem z nich vybrat jenom tři. Poslední a už jenom stručně. Kde se vlastně dotýkám Ježíše ve svém životě nejsilněji? Dobře, Eucharistie, samozřejmě, slavná mše. Ano, svaté přijímání. Ptal se mě minulý týden jeden pán, jaký pocit vlastně má mít při svatém přijímání. Jestli to má být vždycky něco slavnostního. Ano, tak může to být slavnostní. Můžu mít někdy hluboké prožitky Boží blízkosti. Ale znamená to, že když při svatém přijímání, a zvlášť když přijímám často nic, necítím, že to je špatně? Myslím si, že ne, protože Pán Ježíš se nám dal do chleba, tedy do prostého pokrmu. A my se ho dotýkáme velmi prostým a jednoduchým způsobem. A tak i ty naše pocity mohou být velmi prosté. Ale zdá se mi, že Tomášovo dobrodružství nás učí ještě jednomu momentu, kde se můžeme dotýkat Ježíše zvláštním způsobem, a to jsou jeho rány. Prožil jsem to tento týden hodně silně v jednom momentu, kdy jsem nesl Eucharistii do místa, kde se spíš řeší zlo a špatné věci, než věci krásné a zbožné. Prožívám to také často, když nesu třeba Eucharistii někomu, kdo umírá a člověk vidí obrovskou lidskou bídu. Není tam nic slavnostního, žádné kadidlo, svíčky. Přijde mi, že tohle jsou momenty, kde najednou Ježíš mluví pro mě úplně nejsilněji. Často mám já slzy ve očích. Často se učím od toho člověka, nebo spíš od Ježíše, že on umí se dotýkat našich ran, našich zranění. To jsou okamžiky, kdy se nemusí nic vysvětlovat, ale kdy prostě Ježíš nějaký je. Zdá se mi, že to jsou pro mě okamžiky tomášovské, kdy jsem pozván, abych se Ježíše dotýkal v jeho ranách. My asi nenosíme většina z nás svaté přijímání někomu, ale říkám to proto, že si myslím, že tohle může být zkušenost každého z nás, když dokážeme do těch složitostí našeho světa přinášet Ježíše třeba tichou modlitbou. Pane, žehnej. Žehnej této bolesti. Žehnej člověku, který prožívá toto těžké. My si ty ježíšovské rány nemusíme vymýšlet. Když budeme pozorní, tak od pondělí do neděle jich potkáme až. Já před nimi nemusím zavírat oči, nemusím na ně nadávat, nemusím o nich politizovat, mohu se jich dotýkat, mohu v nich nacházet Boží milosrdenství a vnášet ho tam.
Buďme tedy v tomto smyslu Tomáši. Ať jsme schopni se dotýkat těžkostí tohoto světa a v těchto ranách nacházet světlo a také ho tím pádem vnášet. Křesťan je člověk, který opravdu nevěří jenom tomu, že se setkává s Ježíšem v Eucharistii. A hluboké setkání v neděli při mši, když přijímám, mě potom vede k tomu, aby dokázal Ježíše se dotýkat i ve všech ranách, které potkávám. Buďme odvážní a jako Tomáš se těchto věcí dotýkejme. Setkávejme se s Ježíšem i v ranách tohoto světa.